prosím, promiňte nám některé věci, nejsme profesionální agentura, děláme to s láskou. Takže tímto velmi děkuji všem, kteří mi v terénu při dnešní akci pomáhali. Je nás opravdu velmi mnoho a v průběhu večera jich celou řadu poznáte a některé ani nepoznáte, protože pomáhají ze zadu. Dovolte mi ještě, abych vám popřála příjemné prožití letošních svátků. Hezky si to s rodinami užijte a budu se těšit v příštím roce na shledávání. Děkuji.